Takže čus, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Assassin's Creed Origin a jsme tam, kde jsem to sliboval minule, myslím, že teďka si nejsem jistý. Máme tady najít toho Pamanua, jak se ten blbec jmenuje, a trošku off-screenu jsem zaschodil a udělal jsem jako beze srandy 2 levely, nebo jeden, teďka myslím, nevím, myslím, že jeden. A z toho tady běhání kolem. A nechal jsem ten dovetný bod sválně, pokud nebudu blbec, tak jsem ho chci, myslím, žít na toto. Ať můžeme kupovat to dřevo a takhle. Protože, když se nepletu, tak peněz mám dost, ano. Ale surovin a všechno kolem nemám. Třeba tady toto mám dost, takže výborný. Ale jsme tak u toho kováře, tak nebo ty koupí, tak tady jsem teoreticky mohl si vylepšit asi co koupit. Tady má to nic moc, teda jako no. Lako dávám krásný damage asi jedu. Holu, prosím tě. No, jako táhne z tebe krásně pivo. I've been trying to get him to leave for hours. To si můžeš mluvit o něm, jak chceš. Když je požrali jako mrtvola. Jenom tak mluví jako. A ještě nespisovně. Tady máme nějaký modrůkou. Já si myslím, co to je. To bychom teoreticky potom mohli udělat. To doufám. On spí. A den snad správně. Tak tam musím si tu dánou uličkou, dobrá. Aha, máme ho donést tomu příteli. Já jsem to nepřečetl. Nevadí. Příteli, máš ho tady. Menehet. That is Pamu. What has happened to him? His passion for toasting Sekhmet has exceeded his head for drink. This is a disaster. People have come from the Red Land and the Black to see him fight. If a fight is all that is needed, I could replace him. Of course, Magi. You honor yourself in saving me from disgrace. Speak to the high priest in the temple courtyard. He will take care of the rest. Bum. Teď jsem to hledal. No. Má být někde ten. Ale kde přesně? Jo, nahoře. Jo, tady nahoře, jo. 500. Tak, no tak to jsem nepřečetl ani já. Ale vy si to kivou můžete stopnout, já ne. Máme bojovat, jo? Budíš. Co ti udělalo to, ty vole? Your Holiness, I am here to fight for Sekhmet. You're not Pamu. He was meant to play Sekhmet. Pamu is ill. He is recovering at the temple. Fine. Follow me. Přesně unavený. Jo, nemocný, přesně tak. Though this is a friendly bout, you must stay vigilant. Tak se ukaž. Do not fear. Sekhmet will receive a fine tribute.
Tak se nám ukaž, Thanks kámo. for your presence on this sacred night. We invite your witness on the solemnity of... Should malice cling too strongly to your hearts, Isfet, the evil one, shall smite the goddess. And condemn Yamu to 100 seasons of darkness. But should your hearts be pure, the goddess shall favor us, shielding us from the obscurity of chaos. Let the battle begin. Since a time unknown, Sekhmet the lioness has shielded us from Isfet's greed. Isfet was once husband to Ma'at, goddess of order. Tampering with her scales of judgment, Dobrý, he grew vychytaný. fat on the souls of Díky bohu mortals. vychytá. Ma'at cast him out of the hall of justice. In his hunger, Bum, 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 bum. Já tě teďka rozsekám, vole. Ne, jestli budeš klid, vole. Ty pičo, ty pičo. Moment, vole. Which one is Sekhmet and which one is Isfet? Sekhmet subdued the Lord of Chaos. Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire. Sekhmet, chase away our bad luck. Beats back chaos. The lioness's fangs will cleave the darkness. Já bajs. Sekhmet's might trošičku se enlivens zazdílujem. your arm. The lioness's fangs will cleave the May darkness. Sekhmet protect us. Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire. The warrior of Sekhmet beats back chaos. Sekhmet's might enlivens your arm. The lioness's fangs will cleave the darkness. Sekhmet's Tak to might seru, vole. enlivens your arm. Otočíš furt The štítem, vole. warrior of Sekhmet beats back chaos. Look, his Přesně weapon tak. is Ale bathed in ty vole, Sekhmet's musíš furt fire. mluvit, kurva? Já se tady soustředím na boj a ona chci u toho mluvit a já do videa, nejenom ty, The vole. warrior of Sekhmet beats back chaos. Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire. The lioness's fangs will cleave the darkness. Look, his weapon is bathed in Sekhmet's fire. The Bum, warrior mám of tě, Sekhmet ještě. beats back chaos. The lioness's fangs will cleave the Sekhmet, darkness. grant us to live. Sekhmet's might enlivens your arm. Look, his Ještě, weapon is bum. bathed in That will fall Sekhmet's before the fire. goddess. The lioness's fire. To bychom měli. Cajku. Fuh. Tohle na tom mluvení nahlas jak píčám, už mi to nebaví. A nechápu, proč je to tak nahlas, jako zbytek není moc nahlas. I could swear you were the Blood Eater herself. Ah. Oh, the priest's recounting of the battle between the goddess and Isfet was new to me. It is a tale of his own invention. You will not hear it outside Yamu. Would that you'd agree to stay with us longer, but I know that greater duties call you. I'll say goodbye to the children before I leave. Do so. They'll miss you. You are always welcome in Yamu, whenever your journeys bring you to our gnome. Děkuji. No, jsem se... Keep the mask and staff of the goddess as poor tokens of our respect. Děkuju. Děkuju, příteli. Jenom tady máme nějaký úkol. Já jsem to trošku stišil, dámy a pánové. Možná to bude lepší, protože i mě to jede už do uší. Ale jako popravdě já to mám v nastavení ve hře na 5 a ještě mám na Windowsech to mám myslím na 18 už. Medjai, great warrior, come. I sell you what you want. You need it, I have it. If I don't have it, you don't need it. Redda has your back in these desolate lands. You are but a boy. How did you come by such fine treasure? Plucked from the ancient lands of the desert, the sunken vessels of the Nile, refined by handmaidens of the gods, weaponry forged in Nubian mines, Persian jewels, and Assyrian treasures. I have it all. I see. You are well traveled for such a young man.
Old wisdom, Neb. I have acquired from long nights in the desert with my camel. I will see what you have. Come, look around. If you want good Neb, I have other jobs too. To se mi líbí. Najdi materiál. OK. Ale... OK, takže to musím najít a máme měkký 3. Tady tvrdý železo. Tak tam bude možná nějaký úlovek. Tak to zkusíme. Já si myslím, že takhle to bude rychlý. Že dáváme dost velké poskoření, i když to teďka tak nešlo vidět. Máme další nějaký úkol? Moment, od jakýho levelu je? 9, dokonce. Proč mi to neukázalo předtím? Zvláštní. A co tu máme? Tápu, OK. Whoa. Žena. Teď se mi to zase zdá ta hra půjde šíleně potichu. Tak kurva, pičo, pojď sem. No dobrý. 17 a ještě nám zbývá tady nějaký... Máme. Máme nějakýho ptáčka zabít. Moment, tak na to si vezmu toto. OK, já jsem se dostanu kůži, ale ne jeho. Ale budíš. Co to bylo za znak? Jenom dámy a pánové, jenom vteřinku, já si tady musím zase pohrát s tím zvukem. Ale... Tak, jsme měli. A teď se dopravíme zpátky tady. Pak půjdeme za tou naší ženou. Ty vedlejšáky udělám třeba příště, až si trošku pohnem tom příběhu. Ale popravdě jsem nečekal, že třeba ve 4. dílu, jako partu, budu v Alexandrii. Jsem tak čekal tak 5., možná 6. Tak nebo tak na půl. A ne na polovině 4. A completed task requires a reward, does it not? No ty krávo. A skoro další level. Chlapče. Tak to se mi teďka ukázal jinačím, vole. To... Nemám slov. A... Kde ona přesně se nachází? Tady.
Budíš, takže já nemůžu tady, ne. Hodíme sem teda rychle cestování. A... A... Víme, co bude dál. Ne, neuvidíme. Kecam. Ty velká mám skočit do tady. Bylo to mi tak ubralo tolik. To jsem si to všiml. Co? To byl jen nevinný skok? Haló? Jedem tam, kam chci. OK. Takhle si pohnem trošičku rychleji. Je to hodně dobrý. Ale neříkejte, že ta hra nevypadá krásně na to, že to je... Oh. May the gods help me. I am coming for you, Aya. OK. Velká knihovna. OK. Proč jsem nemohl to předtím? What? Άλογος πράξης αλόγου ανθρώπου. Πω. Τι Mm. έστι τούτον. Chápu. Tečka. Move out of the road! Jo, ty vole, malé děcko. Θηρίου εδόδημο παραγίγνεσαι τάχα. Κεραμνέον δι. Move, now! Δίον τούτου έστι. Hey, hold on, you! Level up. Serapis. Level up, snake level will up, get his level up, answer. level up. Ty vole, kolik? Ne, je to level up. I wrote this! Whoa. All writings are to be copied by the great library. How will I find Aya among I all find that these Thanos endless talks too scrolls? much. Mhm. Has some interesting ideas. Počkej. Já už jsem takhle pokem? Ο άνθρωπο αγαθέ. Jo, tady je. Ne, počkej, tady není ona, to je socha. Wait a minute. A, že vy? Už? All right. Serapis. Now what? Where is Aya? Serapis. I wrote a tragic comic pastoral epic centered on him. You're by, I guess. Aya's eager to see you. Is she safe? Quickly, follow me. I am sorry, my good fellow. You appear to be drunk. This library is for serious scholars only. She is in hiding. Who are you? Interested in Homeric verse, eh? This way, please. I am Aya's cousin, Phanos. Yes, Vanos. Nice to meet you in person. Tell me what is happening with Aya. Why are you being so discreet? Gennadios sent his men on a house-to-house search. Often they drag people into the street and torture them for information. Typical of the system we live under. Vypíkl tak to moment. A monster. The Philakitae of Alexandria. He is ravaging the city to find her. And where is she now? I have a very powerful friend, Apollodorus. No doubt you have heard of him. I have not. You will. In any case, he made a hiding place available to Aya after she ran into trouble. But what happened? You do not answer me. It is a mess of political intrigue. She will explain all, fear not.
No tam, ale tam řekni, kde je ty... Jo, mám učíkat. Ale no, tak já jsem... There's Phanos. He thinks he's a poet. The modern Sophocles. Aha. This is as far as I go. The way to Aya is found in the monument ahead. Což je nahoru. Right there. Have a little faith. Tak musím nahoru. Wait a minute. Nahoru, nahoru, nahoru. What the... Proč nemůžu skočit do piče dolů? No. A to se snažím do piče celou dobu. A tady to voní romantikou. A jo, ženo. Wait a minute. I missed you. Never again should we spend months apart. We only have each other. Without him, why? Let us be together. Us two. Each to each. I have news. You are scarred by justice. I bludgeoned Medunamun with this. I hate that we have to do these things. But I am grateful that you did. If I am honest, I took pleasure in it. I've missed your touch. I have missed touching you. I killed as well. Actaeon. I hunted him down and discovered a mask in his room. When he returned, I forced him to wear it. Then I thrust this knife through his eye slits. Aya. But I was careless. Another of the masked ones tracked me to my home. It was even more difficult. We have one more. Then, we will be done. Look at this. I took it from Actaeon. Apollodorus tells me it is a papyrus from the Royal Council, which means the snake is in Ptolemy's court. How does this Apollodorus know these things? He has informants everywhere, because of his work with Cleopatra. But Cleopatra? She's been declared a criminal. By her treacherous brother, yes. She plans to take back the throne. She wants the snake dead as much as we do. And she trusts me. She gave me this to slit his throat. It's an ancient blade that killed the tyrant Xerxes. A weapon of justice. Ingenious. I will go to the palace and discover who uses the seal of the snake. And I will use this. You'll find plenty of information in the royal Ah, scribe's tak office. máme. He spends his time at the bathhouse. Go search the palace while he's away. And you? I cannot leave here as long as Gennadios walks the streets. He is determined to kill me. In addition to... Tak máme čepel, hned vylepším. A ještě můžu? To je bere minut 12, to je málo.
1500, kolik nám zbývá? Ty vole, moc nám zbývá. Ale, dámy a pánové, nic proti Bajkovi. No, tak ho necháme v tom. Dáme si kapuci, budeme spravit asasíny, jebu na to. Snake, I will see what I can learn of this Gennadios and silence him. Discover who the snake is and show him the face of death. I'll meet you at the Paneum when you have killed both the snake and Gennadios. My heart aches until I see you again. As does mine, my love. OK, tak můžeme zabít několik toho. Takže máme zabít hada, nebo hadův konec. No, jo, máme zabít hada. Jenom vejt, tak. Plus oblek, jo. Budíš. Ale jsem zvědavý. A dám rychle cestování nahoru, protože jinak tady si nebudu bloudit kolem toho, ty vole, jak podzhas. Ne tam. Máme krátkou dobu, tak krátkou dobu, ty vole, co jsem to řekl za blbost? Ne, to jsem neřekl, dámy a pánové. Máme chvilku na to udělat. Máme tak 10 minut, plus minus. Já vlastně tady mám ten druhý dovednostný bod, že? A já jsem to chtěl, myslím, sem. Jop. Potom to dáme asi sem. Tady potřebujeme taky 2, že? Jo. Tak ty levely teďka půjdou nahoru. Jdou nahoru celkově. Je teďka se toho fakt nebojím. Tady není žádné vylepšování těch spelů, jak v Odyssey, takže to v cejku. Což mi aj jako některé tady ty spely třeba chybí, hodily by se. Ty vole. Ty vole. A ty ale skočí na to koubli, jo. Děkuji ti. Chceš ty zvolit tak. Ano. Nikdo mi tu nevidí. Ty kurvo. A mi říká, že nikdo nevidí. Tak mi to nekaž. Si připadám jak Syndicate, ty vole, tady běhám po těch Čechách jak Magor. A to jsme taky nějakých pár let úplně šíleně daleko. Musím teda sem. Teď takhle půjdu. Ne. Hey now! Do piče. There is no escape. How much farther, you shit? Ne. Looks important. Locked. Your time has come. Ani bez žádného vylepšení. Looks important. Locked. Ten předmět, jo? A ladder. Ano, žebřík. Hey, you feel we're not alone? Eyes open.
Nahoru chcu. No. Ah, a key. Máme to hotovo. Dobrý. Official papers. This chest belongs to the royal scribe himself, Eudorus. Huh? A false bottom. A letter. Esteemed Ibis, the Pharaoh remains compliant and is our puppet in all things. Act with caution in Siwa. The murder of the Heron was but the first. 2 from among us here in Alexandria have also been killed. However, the situation is under control. Gennadios is actively questioning the populace. We commend your efforts, Ibis. Long life. Stamped with the seal of the snake. The snake is Eudorus, the royal scribe. I have said that the royal scribe is often at the bathhouse. I will kill that naked ear that Eudorus there. Hehe. Tak to bychom měli. Zaskočím na něj. Dobrý. Wait a sec. Nic neviděl, kámo. Hell no. Rip you to shreds. You cannot. There you are. Foolish monkey. Stejně ti to bude k hovnu. No. Co hanomí tě. A počkej, my máme jít do lázní? Aha. Takže dámy a pánové. Já bych to ukončil a ty lázně necháme asi na potom. Nebo to uděláme hnedka. Prodloužíme zase trošičku díl, až to máme všechno naraz. A to bude zase šíleně dlouhý, ne? Ty pěš do piče. To je všechno červený, to je na hovno. Jak jsme vlastně byli. Tady jsme si to pěkně vyšplháme. Už jsem myslel, že padáme dolů. Můžeme to? Rychle cestování? Můžeme, aha, tak jo. Tak uděláme ty hlavní dámy a pánové hnedka. Sedem na to. Když můžeme, tak to uděláme hned. Nebudeme se s tím nějak zdržovat. Nebo něco takového. Špatně. Ať si tak dej. Takže vládně ho půjdeme zabít. Mluvíme o těch lázní, celkově, že tam chodí často, takže půjdeme asi zabít. Tak tam stoupíme. Pěkně. Yeah. Tak jo. Aristo is taking Eudorus to court for plagiarism. Oh, Caius chooses his horses badly. The building alone is worth the trip. Is everything to your liking, my lord? The water is a bit tepid today. Such a compliment. Place is heavily guarded. Hop. Mám tě. To bylo hodně rychlý, ty vole. Čekal jsem to, že bude další.
Die and be done with it! May the gods curse you. What cause have you to kill me? It was you who murdered my son before my eyes! You are a fool. At the temple! In Siwa! That forsaken shithole? I had nothing to do with that disaster. It is too late for your lies. Anubis awaits. It is worth the loss to slay the snake at last. The snake? The snake will never die. Son of Apep, the Lord of the Duat awaits. Tak jo, to by jsme měli. Máme o jeden prstík dole. Eudoros, killed! Oh, dear gods, he's been murdered. Look at the blood! But he was so handsome. It's Eudoros' poor soul. Tak bychom mohli ještě projít. Vy teoreticky taky. Dobrý. Wait a sec. Nic neviděl, já jsi idiot. Dobrý, fuh. Tak jo. A prosím mi zdá, že teďka ta hra je úplně potichu. To je doufám jenom moje tušení, že to tak není. Není tak, napadame, to bychom měli. Máme toto. Máme ten prstík dole. A popravdě čepel a hada, jako jednom tom díle, jsem nečekal. Já tady v screenu zase udělám nějaký vedlejšáky, nějaký ty rychlé cestování a uvidíme se další díle, tady si to vezmu. To rozeberu, toto rozeberu a toto rozeberu. Děkuju. Přijďte zas. Fantomas. Tak dámy a pánové, nezapomeňte dát like, komentář a odběr a u příštím dílu nazdar.